V základní škole Žacléř se na konci 1. dubnového týdne konaly zápisy dětí do prvních tříd. Termín zápisů se letos posunul ze začátku roku na duben celoplošně. Má to zajistit méně odkladů školní docházky. Děti, které zamířily do žacléřské školy, se hned po příchodu ocitly ve světě zvířátek. Letos jsme zvolili téma s názvem Na našem dvoře, takže se to týká vlastně zvířátek. Děti prochází zápisem, kde je doprovází i žáci 8. a 9. ročníků, kteří jsou převlečeni za zvířátka, aby se to vlastně dětem usnadnilo, aby z nich spadla tréma a ty úkoly pro ně byly takový snadnější. Na předškoláky, se kterými do školy dorazili jejich rodiče a také sourozenci, čekalo několik stanovišť s různě zaměřenými úkoly. Tady je opravdu první stanoviště a máme tady za úkol zjistit, jak ty děti jsou komunikativní, jestli se nebojí povídat, jestli umí vyprávět třeba i nějakou pohádku, jestli se nebojí odpovídat na otázky. A ještě takovým hlavním asi úkolem tady je zjistit, jestli děti mají dobrou výslovnost nebo jestli mají nějakou tu vadu řeči, kterou je potřeba ještě trošku napravit a dopilovat. Tady mají obrázek ovečky a vystřihují ten obrázek podle čáry. Zkoušíme, jestli se umí trefit, jestli přesně stříhají. Přecházejí po lavičce, abychom zjistili, jakou mají rovnováhu, hrubou motoriku, jestli se nebojí ve výškách. Následuje další stanoviště, kde zkoušíme jemnou motoriku, držení tušky. Na našem stanovišti děti poznávají geometrické tvary, barvy, také je mohou spočítat a vedle kolegyně tam děti zpívají, ukáží, jestli mají rytmus. Budoucí prvňáci se ale většinou ničeho nezalekli, i když závěrečný úkol zavázání mašle dal opravdu zabrat. Co ale třeba ještě nešlo na 100%, vypilují děti do září. Zpívala jsem a ještě počítala. Čtverce, kruhy, obdélníky. Něco zaspívat. Aha, a co jsi zpívala teda? Poší, pošilen celé je. Potom jsem tam musel to sezadit podle pohádky a obrázky. Podle mě bylo všechno jednoduché. Těším se, že budu sedět v lavici. Budu mít kamarády. K zápisům dorazilo během 2 dnů celkem 45 dětí, 36 z nich zamíří v září do školy. Žacléřská základka v září otevře 2 první třídy.